Takže ahoj, vítejte u mého videa o sportovní výživě. Na něj už bylo víc požadavků, takže jsme se konečně s Andy dohodli, že ho natočíme, respektive že ho natočím já, protože od září pracuji v Institutu sportovního lékařství, kde se zabývám sportovní výživou a Andy se teďka zabývá zase celiaký, protože na ní píše bakalářku, takže si to musíme nějak trochu rozdělit. Ve sportovní výživě je strašně moc témat, mohla bych se tady zabývat úplně vlastně čímkoliv. Jaký pohyb kdo má zvolit, jak se má stravovat před sportem, po sportu, kdo se tak má stravovat, jestli ten, kdo vrcholově sportuje, nebo ten, kdo chce zhubnout. Mohla bych mluvit o suplementaci, takže já si myslím, že možná z toho nakonec bude víc dílů. Každopádně jste se hodně ptali na to, jak jíst před sportem a po sportu. Nejdřív bych zmínila, že rozdělím ty sportovce do takových dvou kategorií. Jedno je kategorie lidí, kteří vlastně sportují vrcholově, kteří se snaží něčeho dosáhnout, mají pravidelné sestavené tréninky, které dávají smysl. A tito lidé teďka nebudou poslouchat, protože se budu zabývat druhou skupinou. A to jsou ti, kteří si jdou dvakrát, třikrát, čtyřikrát týdně na hodinku zasportovat, jednou to je yoga, pak si jdou zaběhat, pak zabruslit, pak se jdou projít a o víkendu jdou třeba na procházku na hrad. U té druhé skupiny taky záleží, jaké kdo má cíle. Pokud někdo chce přibrat, tak bude samozřejmě jíst kolem toho sportu jinak, než ten, kdo chce zhubnout. To je samozřejmě logické. Tak já bych začala takovými obecnými pravidly a vysvětlím vlastně, jak funguje metabolismus glykogenu během sportu. Možná si z biologie pamatujete, že máte určitou zásobu glykogenu, což je zásobní forma sacharidu. Část máte v játrech, to může využívat vlastně mozek a orgány v případě, že nemáte momentální příjem energie a pak máte glykogen ve svalech a ten mohou využívat pouze ty svaly. Ten se nemůže transportovat tak, aby ho využilo třeba srdce nebo mozek ke své práci. Ten je čistě jenom pro svaly. Když se jdete zaběhat, tak prvních 5 minut třeba vám to jde líp, pak se tak trochu unavíte, zpomalíte a je to tím, že nejdřív vyčerpáte právě ten glykogen v těch svalech. Zkuste si schválně třeba vzít činku. Já si ji teda vezmu, názorná ukázka, a zkuste si s ní takhle cvičit. Schválně, jak dlouho to vydržíte, takhle intenzivně, já myslím, že za chvilku se docela zadejcháte a bude to právě tím, že jste vyčerpali svalový glykogen v bicepsu. No, ještě chvilku to vydržím, ale jako, no. Po tady té fáze teda zpomalíte. A je to ta fáze, kdy začnete využívat jiné zdroje energie, než je zásobní glykogen ve svalu. Pokud jste před sportem snědli třeba banán, tak budete pálit ten vlastně rychlý sacharid. Ale když jste si třeba nic nedali, když jste třeba delší dobu nejedli, tak budete pálit buď tuk, anebo aminokyseliny. Aminokyseliny jsou samozřejmě nežádoucí, abyste je pálili a vaše tělo to ví, takže nebude pálit v nějakém velkém množství, pokud zrovna máte nějaký zásobní tuk. To je důležité právě u hubených jedinců, ty by měli dávat opravdu pozor na to, aby se před sportem dostatečně najedli a aby jejich tělo mohlo vlastně pálit něco, co je dobré pálit. Takže když si to shrneme, vy si jdete zaběhat, prvních 5-10 minut vám to jde teda rychle, budete pálit glykogen, pak zpomalíte a začnete pálit jiné zdroje energie, buď aminokyseliny nebo tuky, v lepším případě tuky. Uvádí se, že zhruba od 20. minuty budete pálit převážně tuky, takže když poběžíte třeba hodinu a půl, tak z toho hodinu a 10 minut pálíte tuky, je hurá. Jestliže sportujete třeba 3 hodiny v kuse, nebo 4 hodiny, nebo prostě máte nějaký závod, už to tak jednoduché není, protože to není úplně fajn a měli byste právě doplňovat energii ve formě různých těch sacharidových gelů, sacharidových nápojů. Pak je potřeba doplnit i vlastně jonty, takže pijte takové ty jontové nápoje a podobně. Takže jednoduše řečeno, pokud nejste vrcholový sportovec, tak nesportujte moc dlouho v kuse. Řekla bych tak jako tu hodinku a půl a víc radši ne, protože pak byste museli řešit nějaký ty doplňky, jontový nápoje a to je prostě práce navíc. Tak já asi začnu jídlem před sportem. Tak dejme tomu, že jste se ráno probudili a chtěli byste si jít zaběhat. Co máte udělat? Tak záleží samozřejmě, kolik máte času, jak dlouho chcete běhat, jestli někam pospícháte
a jaký problém vám dělá jíst před tím sportem. Třeba mě nedělá problém se prostě nasnídat, půl hodiny snídám, pak třeba 10 minut počkám a pak můžu jít klidně se jako tak zlehka zasportovat. Ale někdo s tím má problém, takže určitě je teda potřeba před sportem jíst, nebo aspoň něco vypít, nebo prostě přijmout nějakou energii, ideálně ve formě sacharidů, protože jste celou noc jste nic nejedli, vaše tělo v podstatě strádá a nemůžete ho zatížit tím, že budete prostě běhat, to nejde. Pokud tedy netolerujete takovou tu celou porci snídaně, tak zkuste sníst půlku, zkuste sníst čtvrtku a pokud ani to ne, pokud prostě nechcete žádnou takovou tu tuhou hmotu, žádný vločky, žádný chleba, tak si zkuste dát třeba banán a mysli tyčinku, nebo si udělat nějaký to smoothie, to taky pomůže. Potom si třeba můžete i koupit sacharidový nápoj a dávat si před tím sportem ten, to je taky fajn. A nebo třeba toasty, když si je uděláte třeba s banánem a s nutelou nebo s arašidovým máslem, tak to je docela dobře stravitelný, moc to ten žaludek nezatíží. Tak prostě zkuste, zkoušejte, zkoušejte, zkoušejte. A čím víc se to bude blížit snídaní, tím líp. Ale samozřejmě je pak špatně, když vlastně pociťujete během toho sportu nevolnost, to určitě ne, takže zase všeho s mírou. Jdete teda běhat, prvních 5 až 10 minut pálíte ten svalový glykogen, jak už jsem říkala, po těch 20 minutách začnete pálit tuk, třeba hodinu, takhle jste venku a běháte. Vrátíte se domů. Teď záleží, jaký jsou vaše cíle a jestli budete sportovat další den. Váš svalový glykogen je vyčerpaný, vaše svaly v podstatě mají hlad a chtějí sacharid, chtějí doplnit glykogen. A vy, cokoliv si v tenhle moment dáte, se vám přemění na svalový glykogen. Proto je úplný nesmysl dávat si takový ty proteináky hnedka po sportu, protože to prostě spálíte. Existuje něco jako glukoneogeneze, kdy se vám z nesacharidových zdrojů tvoří sacharidy a to se přesně v tuhle chvíli stane. Takže vy si všechnu tu přijatou bílkovinu přeměníte na svalový glykogen a penízky jsou v háji. Takže jídlo po sportu. Pokud chcete udržovat hmotnost, nebo pokud chcete přibrat, a nebo další den jít opět sportovat, namáhat stejnou svalovou skupinu, tak si dejte něco, co obsahuje takové ty rychlejší cukry. Takže zase mě napadl třeba ten toastový chléb s jablkem a tvarohem, to je takový, to mám docela ráda, to je taková jako rychložemlovka, že si prostě namažete toasták trošku másla, nastrouháte na to jabko, tvaroh tam dáte, zaklapnete to, toastujete, je to fakt super. A přesně tady do toho momentu se to hodí, nebo třeba chleba s medem, chleba s marmeládou, palačinky, lívance, nebo i tu ovesnou kaši. To sice není úplně jako nejrychlejší sacharid, ale pořád z toho prostě budete obnovovat ten svalový glykogen. Pokud chcete třeba přibrat, nebo tu svalovou skupinu, co jste právě cvičili, tak chcete, aby se vám zvětšila, aby vám rostly svaly, tak je tohle super důležitý a opravdu si ty sacharidy po sportu dejte, jinak se vám bude těžko něco nabírat a... No a pokud chcete zhubnout, tak můžete udělat to, že si po tom sportu tuhle svačinku nedáte. Vaše tělo bude i tak obnovovat svalový glykogen, ale protože jste chytří a předtím jste se najedli, tak nebudete nějak extra strádat a hezky se to bude vyrábět ze zásobního tuku. Já bych tohle úplně nedoporučovala, pokud jste ráno třeba schopný sníst jenom ten banán. To bych vám pak spíš doporučila jít se zaběhat někdy odpoledne, nebo prostě dát si aspoň ten sacharidák k tomu, abyste měli nějaký jako normální příjem a mohli si dovolit právě třeba hodinku, hodinku a půl po tom sportu ještě nejíst. Ta obnova trvá nejintenzivněji třeba 2 hodiny a vy to vydržte prostě, jak vydržíte hodinu, hodinu a půl, bohatě stačí. A pak si právě dejte svačinku bohatou na komplexní sacharidy a bílkoviny. Bílkovinami samozřejmě nemyslím, že máte sníst 10 vajec bez žloutku nebo něco takového, jako vždycky radí takový ty trenéři. Ale prostě si dejte třeba tu ovesnou kaši s jogurtem a ovocem. Prostě takovou tu jako klasickou hezkou svačinku, nic jednostranného, nebo si obložte pečivo, dejte si tam šunku, sýr, lučinu a bude to prostě super. Já jsem tady pořád mluvila o běhání, protože to je teďka taková móda, je to takový, dobře se to na tom ukazuje, ale samozřejmě, když budete třeba hodinu a půl chodit, tak budete už vlastně dřív pálit ty tuky, bude to takový ten spalovací sport, chůze, tak to je úplně úžasná, to se přesně doporučuje na hubnutí. Navíc pokud má někdo nadváhu, tak úplně nemůže hnedka začít běhat, protože by se strašně rychle unavil, je to pro něj náročnější, protože sebou tahá nějakých 10, 20, 30 kilo navíc, takže pro něj je ta chůze úplně jako super a fakt bych nic jiného než chůze ze začátku nedoporučila. Maximálně nějaký jako jednodušší cvičení, takový to rehabilitační, ideálně s trenérem, s fyzioterapeutem a tak.
Posilovna, tak ta funguje podobně jako to běhání, tam vlastně vždycky vyčerpáte ten svalový glykogen během těch prvních 5-10 minut toho cvičení a pak můžete pálit i ty tuky, ale to samozřejmě záleží, to už bych tady zabíhala do moc velkých detailů. Takže já bych tak doporučila, pokud chcete třeba zhubnout, tak ať převažuje ten takzvaný aerobní pohyb, což může být pomalejší běh, chůze, jízda na kole, jízda na bruslích, plavání. A ještě abych nezapomněla zmínit, pokud chcete vynechat tu svačinu po sportu, protože chcete třeba hubnout, tak nesportujte nebo necvičte tu samou skupinu druhý den. Ona ta regenerace těch svalů pak trvá déle. Takže je důležité nechat je odpočinout, nechat je, aby si to v klidu z toho tuku tam doplnili. A buď, jestli jste třeba byli běhat, tak si pak, nevím, 10 minut jenom můžete zaposilovat ruce, břicho, záda, něco takového. A nebo to úplně vynechat, prostě cvičit obden. Tak já myslím, že to je všechno. Vzala jsem to asi hodně stručně, ale já doufám, že to bude stačit. A když tak pište do komentářů, co by vás ještě zajímalo, v čem si nejste jistí, nebo prostě co byste si představovali příště. Já asi napíšu ještě nějaký článek, kde to pořádně shrnu, pořádně to tam nějak rozpracuju, abyste to měli přehled, abyste se na to mohli kdykoliv podívat a kdykoliv tam najít, co potřebujete. Takže mi třeba můžete napsat, co by vás zajímalo nějak podrobněji. Tak jo, tak se mějte hezky a sportu zdar!